Servus a vítejte. Mohlo by se zdát, že smrt do města mrtvých jezdí pracovat. Nebo minimálně na dovolenou, ale vypadá to, že tam smrťák bude dneska poprvé. Jdem se podívat, co nás tam čeká. Mimochodem, omlouvám se. Aha, tak se tam nejdem podívat. Píči. No, tak se podíváme. To je blbost, ty vole. Jak já se dostanu? Píči, vole, to si děláš prdel, ne? Aha. Hej. Jo, takhle. Aha. Tak, moment. Tady nejspíš bude potřeba... pomoc jednoho i druhýho. Paráda. Takhle to má vypadat, když je rozdvojená osobnost. Spolupracovat! A ne, jenom... To dokážu. Ne, nedokážeš. Dokážu, nedokážeš. Dokážu, nedokážeš. Držu mu! Spolupráce je to slovo. A ta cesta, když jsou v jednom těle dva. Ale... Prozkoumej město mrtvých. Já doufám... Já jenom doufám, že to nebude zase nějaký posraný labirint, kde bude 1000 odboček tam a 1000 odboček zpátky. Hej, kdo se smál? Hej, ty se smát nebudeš, ty šmejde. Co je to tady? Nic, dobrý, pokračujem. No tak. A je. Hej, další. Hej. Tak. A ty taky pojď, kámo. Hej. Hej, tyvo, tady to nechápu. Tyvo, někdy se poštěstí a prostě ho majdnu a zašlápnu. A někdy se nepoštěstí a jsem... No nic, to je jedno. Tak, co pak si vezmu tady? Mystika, jo, dobrý, pojď, já beru zájem. Tak, ale já jsem řekl něco, nebo říkal jsem něco, co jsem nedořekl. Omlouvám se, že teda na začátku nebylo žádný intro. Nebo to video, jak vždycky bývá. Ale prostě byl jsem tak natěšený, že jsem prostě musel jet rovnou. Tam jsou taky schody. Ty kretene, do prdele, to je debil. No tak, pojď. Ty vole, on fakt majzne dvakrát, píča, ty vole. To není možný. Hej, už ale věc stačilo, ne, vole, kretene. Hej, ty vole, já nemám žádnej léčivej, holivej lekvar, nebo... Nemám. Do prd, to je kokot. On si vyvolal nějaké píču. OK, tak pojď do mečku. Hej, kreténe, kam mě to táhneš, ty debile, vole, seru na tebe, já nebudu tancovat, jak si budeš kolem mě tlačit. Tak pojď, debile. No tak. OK. No tak, ale do něj, ne vedle. Hej, ty vole, co tam? Smrťáku, ty vole, co vymýšlíš? Dobrý, tak pojď. Jsou zase nějaký hlídači, ty vole. Já tě rozsekám, ty vole, stejně. Stejně jako jsem rozsekal do pí. A kurva, vole, tak tohle je v hajzlu, tohle je hodně v hajzlu. Typy, tohle je hodně v hajzlu. Vždyť jsem...
OK, možná jsem si měl dát chvilku pauzu, ale to se podá. To se podá. Tak pojď, vole, otevři ty dveře a pojďte vy, kreténi. Co jsem udělal? Co jsem udělal? Já nic neudělal, kreténi. Dejte mi pokoj. Oh, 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 oh. Vždycky dvakrát teda pravdě. OK, tak to si budu pamatovat. Do píči, do prdele, to je kokot. OK, tak to ne. No ty máš ještě hodně, vole. Hoj, počkej, do prdele, proč to tam házíš, ty vole, když... Ty vole, nějaký přerušení je, nejde, ne, je, není, nebo... Jako to bylo jenom... Bound by flame. Co? Ty vole, ty máš hodně málo. Teda, ty máš ještě dost, ty vole, kreténe. Prdele. Pojď, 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 pojď. You cannot win. Jo, ten druhej, ten druhej. Já ho zabiju, super, a teď jdeš ty kam. Hou, ty debile, vole, zasrany. Hej, vole, já prostě nemůžu na něj, ty vole, do píči. Ty vole, to je skurvy syn, vole, chcípni čuráku. A ty taky, ty píčo, vole. Počkej, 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 kámo, počkej. Jdi do prdele, kreténe, vole. Píči, to je kokot, ty vole, to je kokot. To je kokot, vole. Ty vole, ještě tolik, jo. Ty debile, tak udělej něco, ty kreténe, vole, no. Hej, ty čuráku. No tak, pojď, pojď, pojď. A teď, vole, ty čo? Zapomeň, vole, žádný stay back, vole, ty cípneš, vole, blbečku. Cípně! Hej, myslíš si, že mě přes... Wow. Mhm. Poškození bleskem, šance na kritický zásah 13%. Já bych ale potřeboval trošku víc. Počkat, já tam mám poškození ohněm 14, poškození bleskem 17. Průraznost 27. OK, berem tyhle. Tak. Počkat, odsud jsem ale přišel, ty vole. Odsud jsem přišel. Hej, počkat, tady jsem něco zapomněl. Stránka knihy mrtvých. OK, super. Jo, prčic, vole, počkat. Je potřeba další spolupráce. No tak. OK. Jo, takhle. To prčic, proč já držím tap, vole, já potřebuji tečko. Takhle, jasný, už tomu rozumím. Já můžu využít i vlastně svoje svoji fyzickou stránku, schránku, teda chci říct. Ano. Ano, ano, ano. Tak, svoji fyzickou stránku, schránku využiju. What the... Cože? Aha, jo takhle, chápu. Ale teď už je to jedno. Pokračujeme do prdele, tyhle, tamhle zase nějaký posranej klíč. Počkat, musíme tady počistit. Co ta židlička? Žádná židlička tady nebude. A hlavně ty vám potřebuji nějaký kurva lektvárek. To prdele, vole. Tady to taky tady nebude. Už jsem se rozhodl. Počkat. Co to? 42. OK, jdem se podívat. Jdem se podívat tady, jestli tady něco najdu. Ty vole, to zas bude, říkám, ty vole, tisíce a tisíce, ty vole, těch cest, ty vole, do píči.
Já mě už to nebaví, kurva, ty vole, tady lístat píča, vole, a hledat, vole, co, kde je, vole, vůbec. Hej, to si děláte, vole, do píči srandu, ty vole. Mě už to fakt, kurva, do prdele, ale nebaví, ty vole. Mě už to fakt do prdele nebaví. A ten kohout taky by měl držet. Jo, tamhle se nedostanu. Tak. Tak se jdem podívat semhle. Pardon. OK, jsme zpátky. Takže. Co to? Jo, dobrý. Počkat, ne, běž dopředu. Jo, nemůžu dopředu. No tak zaber! Tak, pojď zpátky, no. Tak, super. A do... Ty vole! OK, tak jedem, kámo. Počkej, takhle půjdeš dopředu, takhle to bude lepší. Pojď. A drž to, kámo. Drž to, kámo. Prdele, uhni. Ty asi... Hej, tohle je nějaký divný. Hej, co to? Počkat, vole, já to potřebuji nějakým způsobem. Ne, já už vím, co musím udělat. Uhni. Uhni. Zpátky. Ale do prd... Kurva. Tak. Já teda zkusím... Ne, blbost. Zpátky. Pust to. Takhle musím. Z týhletý strany. Tak. Teďko se rozdvojím. Píče, nerozdvojím. Aha. Tak to není dobrý, ty vole, tak to je... Počkat, tady je... Ty vole, děláte si srandu, mě tyhle ty rébusy, kurva, už nebaví do pí... Drž to. Tak. Ty se běž podívat semhle, ale hovno. Tak. No tak. To nestihnu, kurva, ani hovno, vole. Počkat. Hej, tohle není dobrý. Já musím nějakým způsobem... Jo, co to je za píčovinu tady, ty vole? Tak. Ne. OK. OK, to je jedno, to je asi jedno. Já nejspíš budu muset jít zpátky, protože tady asi s tím, i když tyhle, to je píčovina, vole. Můžu tady využívat schopnosti, bouchačku i tohle, jasný, ale tady, jo, tady je něco. Ale k čemu mi to je teďko? Jo, už vím. Já jsem... Dobrý. Dobrý. Takže začínám... Začínáme rozumět tomu... Ne, nezačínám rozumět tomu. Tak, pojď sem. No tak, ale kurva! Ty vole, jdi do hajzlu, jdi do... Tak, pojď sem. Tak, zkusíme to teda. Tady nic není, dobrý. Takže tady se rozdvojíme. Tady bude potřeba... Tak pojď, vole, tak pojď. Počkat, takhle.
Tak. No tak, pojď. Tak. Projdeš tam kolem, nebo neprojdeš, když to dám? Pojď ještě, takhle, jo, to vydržíš. Zkus to pustit. Do prdele, kurva, fix, ty vole, ono to neudrží. Tak čemu mám tohleto skurvený? OK, tak to zkusíme ještě dál. To je blbost. Hej, to není možný. Já to musím dát semhle. Hej, ty vole. Počkat. Hej, kurva, to... Chyť to! Do prdele, vole! Jak to teda tady? Ty to si děláš srandu. Ale dopí! Ty to si děláš srandu. Ty vole, to je... Ty vole, čemu to je teďkonc do píči, ty vole? Hej, to nemá cenu. Pusto. Do píči, pusto. Ty vole, čemu to je teďkonc, ale? Ale hovno. Tohle to. OK, já znova. Omlouvám se. Ale jak říkám, tohle to je... Ale do pí... Kurva, tak ještě jednou, kámo. Jak říkám, tohle to prostě už není něco, co bych si užíval. Tak, a teď to zkus pustit. Já to tam neudržím. Já se nějakým způsobem potřebuju dostat. Ty vole, to je píčovina, do prdele! Já se tady budu mrdat, ty vole, s takovouhle píčovinou, ty vole, když... Hej, moment. Já na to přijdu, sice nevím jak, nevím kdy, ale jednoho dne na to přijdu. Počkat, moment, není to... Něco tady nemám. Nějaká píčovina, vole. Počkat, moment. Hej, Co se stalo? Co se stalo, do pí... Kurva, jde zase sem, ty vole. Hej, to je tak na hovno tohleto, do píči, ty vole. Fakt už mě to nebaví, ty vole, že jsem se na to měl vysrat, ty vole, do píči. Co se děje tady? Vytáhnem to. Já nechci změnu pohybu. Jo, už vím, co je za problém. Nejspíš teda. Já jsem moc daleko od té... Já na to asi mrdám, protože... Počkat, ne, to prdele, kurva, fix, pusto. Tak. Já jsem moc daleko, nejspíš. To znamená... Takhle. Tak, chyť to, vem to. No tak, voles. Počkat, ale dopí. Hej, ty vole, já už...
Ej, mrdám na to. Mrdám na to, do prdele, vole. Píči tohleto. Pojď sem, kámo. Takhle. No tak. Tak. Vidíme to. Ne, tam to fakt jako tam neprojde, ty vole. No, tam ty vole neprojde, tak jak to mám zastavit do píči? Počkat, moment. Zkusíme ještě jednu věc. Že já to nedostanu dál než do prdele, kurva drát. Srmě. Hej, to je... OK, moment. Co mě napadlo? Takže to je píčovina. Já to nedostanu dál než to je teďko v tuhle chvíli, že jo? Já to prostě nedostanu... Přes ty... A tamhle se... Nikam nedostanu. Co tady? Ne. Hej, já asi ty vole... Hej, já bych si měl tyhle to video pustit někam na televizi a... Vždycky to... Cože tohleto? Počkat, zkusíme to. Takhle. Dole! Kurva, chyť to, ty píčo, vole! Chyť to! Tak. Ještě kousek. Je prostě tam to nejde. Takhle to nejde. Mrdám na to, vole, do píči, seru na to. To nebudu. To je stejně jenom nějaká pomrdaná. Ale počká, co když je to pomrdaná, vole, truhlička? Kde je pomrdaný klíč, vole, který potřebuji sehnat, vole. Seru na to, vole, do píči, prostě to tady nejde. A mrdám na to, vole, do píči. Já se s tím nebudu mrdat, ty vole, čurák, ty vole, tady. Do píči, vole! OK, jdeme zpátky. Jebu to. Jebu to. Je mi to fuk. Je mi to jedno, vole, do píči. Prostě ať tě tam klidně, ty vole, do píči, nejvzácnější. Kurva, fix do píči, proč jdu zase na druhou stranu, vole? Počkat. Really? Děkuju, dobrý, zjistil jsem něco, co je mi úplně jak naprosto hovnu. Dobrá, super, tak. Teď teda... Dobrý, takže, jo, tamhle je zamčená. Tady je taky zamčená. Super, aspoň že jeden lektvárek. Tak, tady je hovno. OK, super, děkuju. Tady jsou zamčený dveře, vole. Tady taky bude úplný hovno, že jo? Takže... Nakonec jsem byl na správném místě. Ty vole, to si děláte prdel. Že budu muset projít nějakým způsobem tam tím posraným mechanismem, který vůbec... Really. OK. Ne, že bych z toho měl nějakou radost, jo, ale do píči... Asi se zabiju, vole.
ne jako tady, že bych skočil někam do jámy, vole, ale já se zabiju tady a... To není možný, vole, do prdele! Hej, proč já to vůbec hraju, ty vole? Proč já to vůbec dělám, ty vole? Já můžu... Mohl bych se na to vysrat, ty vole? A říct si... No, když ono v Mafii dvojce to teďko není moc lepší, kurva, do píči, ale... Hej, vole, mě fakt jako přestalo se mi dařit, tohle úplně nehorázným způsobem. Do píči, ty vole, děláte si za mě prdel. Ne, tak tady to taky nepůjde. Já fakt ale opravdu nevím. Opravdu nevím. Stačí. Ty kráso, hej, tak to jsem asi tyhle největší idiot, vole. Který kdy hrál tuhle tu hru, protože... Není to náhodou? Proč to přesto nemůžu dát, ty vole? Já se z toho posadím, to není možný do píči. Ty vole, to není možný! Počkat. Ty jsi zůstal za tou branou. A k čemu mi to je? Moment. Já jdu něco zkusit. Hej, kámo! V klidu. Už jsem zase tady zpátky. Já se tam nedostanu, protože to bude moc daleko. Říkal. Prostě nejde. Já fakt nevím, já jsem asi největší čurák, ale ty vole, já fakt nevidím, počkat. Já fakt prostě nevidím. Já opravdu nevidím jako žádnou možnost. Počkat, nemá to být. Píčovina, to je fakt píčovina, vole, do prdele. Já se omlouvám, ale... Ty píčo, to není možný. Já se omlouvám, ale tohleto... Píči, to jsem nechtěl, kurva, ještě, že jsem neměl dost těch, ale... Dost hněvů, ale to je jedno. Já se omlouvám, ale... Já... Co to bylo, kurva, do píči? Já... Opravdu nevím, co mám dělat tady. Já tady opravdu nevím, co mám dělat. OK. Tak. A teďko... Tak. Ty píčo, to není možný. To není možný, vole. Klidu. Ale já jsem to nechtěl hodit, vole, na tohodle toho. Jsem chtěl hodit na tohle. Já to nehodím, ale píči. Ty vole, geniální. Jednoduše geniální, vole.
Do pít. Hej, kdybych aspoň... Ty píčo, to není možný, vole. OK. OK, já končím. Končím. Mě tato hra fakt nebaví, ty píčo. Tato hra mě fakt nebaví, vole. Kurva, vem to do píči. A to mi je k hovnu. Tohle mi je k hovnu. Moment. Ještě něco zkusím. A je. Do prd... Jdi do hajzlu, vole, jdi do hajzlu, vole. Já to zkusím nějakým způsobem... Zkusím, když to nechám... trošku větý... Co, jak to ovlivní tohle, ty vole? Nějak. Dopít! Počkat, vole! Poslední pokus nejspíš. Nejspíš poslední pokus. Ale dopít! Chyť to, kurva! Neser mě, vole! Ty vole, neser mě do píči. Ty vole, teď to jde... Hej vole, já se z toho poseru. Fakt se z toho poseru, ty pí... Moment, není to? Počkat, je to tady? No, je to asi jedno, tady. Počkat, jestli to? Ne. To nic, uvidíme. Uvidíme. Já ještě něco zkusím. Tak, pust to. To nepouštěj, ale... Pomaličku... Mhm, geniální, vole. A jaký to má význam, ty píčo, vole? Počkat... Já už vím, co musím udělat. Já už vím, co musím udělat, vole! Já jsem píča, vole, kde jsem? Pojď sem, uhni. Uhni, tak. Hej, ty vole, já jsem fakt dement. Já jsem fakt dement, vole. Já jsem fakt naprostej kretén. Já jsem fakt naprostej kretén. To je to tak těžký. Bylo to tak těžký. Nebylo. Chce to kurva do prdele jenom přemýšlet, ty vole. Ty vole, do píči chyť to. Hej, jdi do prdele. Tak. Bylo to tak těžký. Ty kreténe, vole. Hej, já už... Dobrý. Dobrý, v klidu. Vyřešil jsem tu háda. Ten rébus jsem vyřešil. OK, sice mi to trvalo asi tak jako miliardu let, kdybych to přepočetl nějakým způsobem. Ale nakonec jsem to dokázal, OK? Takže
pak našel jsem tady nátepníky na hovno. Ale kámoši, 555. OK, ale kámoši. Tak, super, máme nějaký pěkný životy. Dobrý. To je ten medailon. Každý medailon je dobrý, ale tenhle je super. Tak. Takže teď konc, nejspíš to vypadá. Teď se zase musím asi rozdělit. Tak, dobrý. Já doufám, že tam bude ten posraný klíč. Ne, nebude tam klíč, vole. Hej, děláte si srandu. Hej, to jsem... Já se fakt poseru. Já se vážně asi poseru, protože... A já už se ale odsud nedostanu. No. Hovno, vole. Klíč, tady nebude. Jo, jak jsem to mohl tušit, že jo. Tak, super, ale jsme zase dál. Jo. Je tam. Kurva, konečně, vole. Tak, otevři tyhle ty vrátka. Super. Tady musím zase obíhat jak píča, vole. Perfektní, ty vole. Fuj, fakt mám toho, ty vole, už plný kecky, vole, a se z toho poseru, vole, toho z týhletý skurvený hry, ty vole. Nejdřív byla dobrá, ty vole, ale ty zastraneš, zmrzneš do píči. Tak, děkuju. Nejdřív byla dobrá, ty vole, ale pak se z toho zvrtlo tady to, ty píčo. Já tam hledám jak píča, ty vole, tisíc, vole, cestiček, vole, možných do píči. Co vůbec tady musím najít, ty vole? Co si děláte srandu, vole? Dobrý, klidu. OK, tak, se skočilu. Tak. Super. Já myslím, že jsme... Hej, to není ale úplně jako tak, jak bych si před... Cože? Hej, dělá... Tyhle, to si děláte prdelné. Ty vole. Ty vole, děláte si prdel. Do prd. Počkat. Tamhle nic, tam je nějaký zase nějaká socha. Dobrý. Počkat, já jdu zkusit, moment, tady asi padat úplně se mi jako, i když, ne, nechce se mi tam padat, že ne? Že se mi tam nechce padat, nechce se mi tam padat, tak. Jdem zjistit. Jo, aha. Samozřejmě! To píči. Počkat, moment. Takže, co pak máme? Jo, počkat, zpátky. Ne, díl hajzlu. Tak. Moment, jdem to zkusit teda. Ale hovno. Ty vole, tady to, jako já jsem myslel, že to bude super, jo, ale vyklubal se z toho taková sračka, ty vole, že bych se nejradši... Že se z toho asi poseru, vole. No nic, tak jdeme dolů. Are you fucking kidding me? To si děláš prdel, ty... Hej, co jsem teda udělal špatně do píči? Co jsem udělal...
Ty vole, to si děláte prdel, ale do píči. Hej, ty vole, zase tady bude nějaká posraná, vole, hříčka, vole, kterou budu muset nějakým způsobem vyřešit, ty vole, děláte si ze mě prdel. OK, kámo, drž mi palce. Dobrý. Dobrý. No tak. No tak, ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Ještě ne. No tak. Piči. Hej ty vole, seru na to. Seru na to, protože tady zase bude nějaká píčovina. Really? Really? Takže já to stejně musím nějakým způsobem. Hej, to jděte do píči, ty vole, kurva. Já se z toho poseru, ty vole. Já se z toho fakt poseru, ty vole. Do prdele. No nic, ne. Ty kráso. Ne. Ještě ne. Ještě. Jo, počkat. Já potřebuju tady nabrat sílu, zase blízkost svýho brášky, tak. To je ono, to je ono, to je ono, pojď. To je tohle, ale do píči. Kosy ohně, beru, to je dobrý. Počkej, tak jsem na tom tady. Šance na kritický zásah, zdraví za popravu. 220, ty píčo, to je kurva hodně, vole. I když 151, je 151, beru. Tak. Ale teďkon s nějakým způsobem mi to tady stejně nesedí, ty vole, protože... Čekat, já jsem, jo, tady tudy jsem přišel. Tenhle znak, to se mi nelíbí, ale ty vole do píči... Jak já se můžu dostat zase někam do prdele, ty vole? To ne. Počkat, takže takhle. Ale hovno, do píči, slez, vole, normálně, vole, tak. Tyjo, tamhle je něco. Stránka mrtvých, super. Ale... Já potřebuju nějakým způsobem tohleto, ty vole, dát do prdele. Hej, kurva, jak to udělám? Ty vole, jo, počkat. Není to třeba? Tam odsud jsem přišel, ale... Tamhle se nedostanu. Počkat. Tyhle, jak já sundám tohleto skurvený do píči. Hej vole, to není možný. Tady odsud. Tady je hovno. Tady to neprolezí. To znamená... Tady ale půjdu... Píči, tady nepůjdu zpátky. Tamhle musím. Ty vole, do pí... Hej vole, tak tohle to bude kurva náročný jako nikdy nic, ty vole. Tohle bude kurva náročný jako nikdy nic. Protože... Hediť, ale v té dvojce jsem to... Chyť to, kurva! A kde je ten zelenej? On je tam, brz. Ty kráso, do prdele, vole, no tak to jsem ale hodně v prdeli, protože já to fakt nedám. Já to fakt nedám.
tady nic není. Vole do píči. Já se nejspíš tam potřebuji dostat, ale... Tohle ty vole... Se tam kurva dostanu, vole, do píči. Hej, tady bude zase nějaká píčovina, ty vole, do prdele. Hej vole, já naštěstí, ale už máme 3/4 hodinky, takže já za chvilku končím. Ale... Ty pičo, to si děláte prdel. Počkat, ještě znova to zkusíme. Takhle, uhni, otoč se. Tak, jenže to nebude fungovat, že ne. To mě otáhne. No jasný. Myslím, že mě to otáhne, vole. Já už teďko ani, jo dobrý, tak. Můžu zkusit takhle. Jo, já jsem na to. To znamená, že já nějakým způsobem potřebuju... Tyhle, to není možný. Teď kurva, kam se... Je dobrý, ale já se jako tam nedostanu, ty píčo, vole. Já nevím, jestli... Počkej. V klidu, kámo, v klidu, uklidni to, tak. Ty vole, do píči. Hej, kurva, neserte mi, ty vole. Já nevím, jestli to je. Počkat. OK, něco zkusíme. Zkusíme rychlost. Jo, ty vole, to než... Jdi do prdele. Fakt, že jo, ty vole, to je tak na píču, že bych se z toho fakt posral, vole. Hej, jaký ču... Fakt se z toho poseru. Tak tady... Jak se odsud ještě navíc dostanu? Se nechci dostat. Jo, tamhle. Jasný, chápu. Tak, dělej. Já... Takže jdeme zpátky. Nebo ne zpátky, ale... Něco se podívám. Nebo zkusím zjistit. Protože... Tady je nějaká lucerna. A já tu lucernu nejspíš budu potřebovat, že jo? Jenže... Já se nedostanu, vole, přes tohleto skurvení, ty vole, když jsem prostě strašně daleko od toho... Tak prdeli tohleto, ty vole, že bych se fakt na to vysral, vole. No nic, mrdám na to. Zkusíme teda ještě jednou. I když jako tady prostě nejde nic. Já jsem idiot. Já jsem fakt idiot, vole. Ne. Mě nepomůže. Když se zhmotním na tomhle tom. Tady, i když se rozdělím. Jak mi to pomůže? Nijak, vole. Ty vole, tohle je hra, ty vole, jako tohle jsem si fakt nepředstavoval, ale... Počkat, něco zkusím. Moment! Je to tak, že já musím být... od té sochy co nejdál, nebo že se nesmím dostat
daleko od té sochy? A nebo je to tak, že musí být ty dvě duše u sebe? Jak to zjistím? Píči, vole. To mi nikdo taky neřekne, co? Vole, šmejdi. Na druhou stranu do píp. Ty vole, ještě... tak, super. Tak, a já zkusím... Tak, ale kurva... Tak, OK. Jo, dobrý. Teď se uvidí. Pěkně. Pěkně. Tak je to tak, že nesmím být daleko od té sochy. Super. Takže, zpátky, to už tady nebudeme vymýšlet píčoviny. Dobrý, to bych asi nestihl, ale to nevadí. To nevadí. A teď konc... Dobrý, takže tady už jsem vzal... Potřebuju... Ty vole, ale kam... Ty vole, počkej. Hej, jděte do píčovy, kreténi, vole, nevidíte, že tady mám náklad, vole, debilové, vole. Že mám plný ruce práce, píčusové. Tak, moment. A teďkon, kam se musím s tím dostat, no. To bude taky trošku problém do píč. Počkat, je to do prdele, kurva, drát. Ne, no, tak tady určitě ne. Tady určitě ne. Protože s lucerničkou na zádech asi těžko. Tak. Počkat, tady, co když to je zpátky? Hej, tady zůstalo, ne, zůstalo nic, vole, dobrý. Ty kráso, ale kde jsem teďko viděl toho posranýho? Či to je prděli. Hej, kurva, kde je ten podělanej, vole? Ty do piči. Hej, ty vole, kam mám jít, kurva, teďko, do piči. Kdyby ty vole, ten prach, vole, zasranej havran, ty vole... Mě aspoň ukázal cestu, ne vole, on si jí tak píča, vole, stejně jim hovno. Počka, tady ty dveře byly otevřený nebo nebyly? Jo, tam jsem byl taky. Ne, tam jsem byl teďkonc, vole, do píči. Je to nemožný, vole. Počka, co to je tamhle to? Co to je tady? Jo, ty seš nějaký... Či, ty vole. Hej, tohle není... Hej, to není pravda, vole, tady to. To není pravda, do píči, vole. Tady jsem byl nebo nebyl? Tady je hovno. Super, geniální. Jo, super, přesně tak jsem to chtěl, vole. Ty kráso, já fakt už na to nemám. Tohle je aktivovaný, dobrý. Cítni, vole, já se bojím, že tady musí věc něco, anebo sjet z dolů něco, abych tam potom dal tu bedničku, nebo tu truhličku teda. Tady, tady jsem ale byl, do... Hej, vole, já fakt nevím a já už jsem zoufalej a fakt začínám... Zamčený, kurva. Hej, ty vole, děláte si ze mě prdel, do píči, ty vole. Co musím teda tady udělat? Tady jsem taky byl, tady je taky hovno, vole. Nebo počkat, ale počkat. Počkat, tady je, vole. Tady je ten pit. Já jsem kokot, já jsem fakt ču. Hej, ty vole, já... Já na to seru, vole. Já na to seru. Sice nevím, jak to udělám. Jo, nějakým způsobem to tam hodím, ty vole. Nebo ne, nehodím.
Já jsem dement, vole, proč já to... Proč bych to házel, ty vole, do píči? Proč bych to házel, ty vole? Tady si to položím. Přeběhnu tady tohle. Pak si to přitáhnu. Ty vole. Ty píčo, to není možný, vole. Dobrý. Chyť to, ty sráči, vole. Ano, moje... Už tady fakt nemám... Počka, tady odsud jsem... OK, takže... Takhle. Tam si vezmu jenom relikvii, nebo relikvii. Ne, stránku z knihy mrtvých, super. Super. Takže už mám čtvrtou, tyvo, takže čtrnáctou celkem. Mhm. A teď... A teď... Takhle. OK. OK. A já to tady ukončím, protože... Co to? Co to sakra je? Co to sakra je? Píče, nemachruj tady, vole, z... Ty vole, k čemu je? Jo, aha. Jo, aha. Takhle. Takhle. Takhle, aha. Počkat. Co to? To ne. Hej, tohle já nechci. Já to nechci. Do píče, já nechci bojovat s tím skurveným drakem. Hej, do... Jo, aha. Šup. Pojď. Dobrý. Ty kráso. Já začínám... Mystika 24, nezájem. Tyhle, co to ale tady lítá, ty vole? No tak, uber se tam, ty hovado. No nic, radši to možná nechci vidět. To prdele, teď jsem to mohl... Kurva, OK, tak se podíváme, počkáme si na to, jak to bude vypadat, co to je vůbec za srágoru. A do prdele. Já říkal, že to nechci vidět. No nic, já to tady asi ukončím, protože já už fakt takovou, jednak teda na to nemám sílu dál pokračovat. Jednak už máme hodinku. A jednak pokud bych tady pokračoval, tak bych asi umřel. Do prd! Jo, OK, tak asi umřu. Pojď. Ty vole, oni jsou dvě zase do píči, tady ty kundy. OK, tak ještě tady ty rozsekám, protože... Jak, OK, pokud mě zabijou, fajn, seru na to, tak mě zabijou. OK, samozřejmě, že... Budu používat hojivé tvary, jako on obvykle. Do prdele! Ne, ono, pojď. Tohle to je dělka. OK. Super, co jsi mi dala? A nějaký srágory určitě, vole. No, to říkám, ty vole. No, nevadí. Tak, ale... Haleme se, já jsem zabil tu druhou. OK, tak, super. Říkám, tady prostě, já musím skončit. Já musím skončit, protože... Jo, tamhle něco, ty vole, no tak ale kurva... Jo, to zas potřebuji dopít. Ne, říkám, já už prostě na to nemám sílu. Já už na to fakt nemám sílu, takže uvidíme se v příští epizodě. A omlouvám se, že se takhle zvrtlo, ale... Ty vole, tohle fakt jako... Asi v této hře to bude jako v životě, nahoru dolů.
chvilku vás to bude drtit jako svině, chvilku si to budete užívat. A myslím si, že je to horší, že je to fakt horší, než v té jedničce, protože já tady hlavně vůbec nevím, co mám dělat, kudy mám jít, kde jsem byl, kde jsem nebyl, jestli jsem všechno prošel. Takže tohle to mě neskutečným způsobem sere. OK, jako rád bych pokračoval, ale fakt na to nemám sílu. Fakt na to nemám sílu, takže... Nebo takhle, na jednu stranu bych rád pokračoval, protože už to chci mít hotový. Nebo aspoň tady tu část skurvenou. Ale na druhou stranu bych se na to nejradši vysral a hrál něco úplně jiného. A kruci. Dobrý, ještě že jsem zůstal teda na tom mostě. A počkat, tady jsem, jo, tak tady nemůžu. Hej kurva, k čemu? Já jsem idiot. Moment. Já vím, že tady zase protahuju, ale co přesně bylo smyslem tohohle cvičení? Já už se tam nedostanu. Já jsem čurák. A i když možná, že... Ty vole, jdi do prdele, vole. Já už se tam fakt nedostanu. Nebo jo? Nejspíš, dělej, přeskoč to. To bylo geniální. To bylo kurva geniální. Já doufám, že to nemám uložený, protože... OK, vypadá to, že jsem naprosto v hajzlu. Vypadá to, že jsem to posral. Ještě takhle nakonec, ty vole. A hlavně si říkám, ty vole, ne, končím tady, vole, že jo, do píči. Ale ne, já si to chci ještě, ty vole, trošku něco zkusit, tak to tady bude vypadat, že jo, do píči, vole. Proč ne, ty vole? Jo, jasný, takže tudy. OK, tam se tam nedostanu. Tak, počkat, já se musím dostat zpátky. Sorry holky, chápu, že tohle může být soukromý večírek, tak já se radši budu držet dál, OK? Jo, přesně tak, potřebuju tohle, no tak, ale kurva, OK, hej, jo, tady, další relikví, super, tak, a teď konc. Ještě jednou. Ne. Tak je to v podstatě úplně jedno. Dobrý, ale jsem se dostal zpátky. Takže. Já to teda zkusím takhle rovnou. OK, nebudeš mě... Ha! Blba. Super, i takhle to funguje. Jo, hovno, já se tam stejně musím dostat. Ty vole, dopít. Ne, tamhle. Hej vole, děláte si srandu. Tyhle, to není normální, vole. Tyhle, jsem fakt asi idiot, vole. Hej. Já nevím, ty vole, Já na to fakt seru, protože já už jsem fakt zoufalej. A dokud tyhle tam zase nebudou nějaký souboje, i když tyhle ty jsou taky docela frustrující, ale... Hej, vole, já se tam nedostanu, abych... Počkat, já musím, neměl jsem někde tam nějakou posranou... Tak, pojď.
Ještě ne, do píče, proč já mačkám zase něco jiného, ty vole. No tak, kolik má života? Ty vole, docela dost? A kurva, kurva, fix. Počkat, vezmem hojivý lekvár. Hej. Oh. No tak, ale už jdi do hajzlu. Ty vole, slyšíš, už jdi do hajzlu. No, super. Tak. Já bych... Jo, tady to ještě půjde. OK, tady je hovno, super. Ty vole, ale já se potřebuji dostat tamhle? Nějakým způsobem. Ty vole, co mám dělat teďko? Jo, tady! No jasný, já jsem věděl, že tam něco takového bude. Nebo že někde něco takového bylo. Nejsem úplný kretén. Nejsem úplný kretén, i když to tak na začátku mohlo vypadat. Super, super, konečně, ty vole, konečně, vole. Máme uloženo a já už na to mrdám, ty vole. Fakt na to mrdám, protože ty vole, tohleto... Hej, jo, dobrý, to už nepotřebuju. Tak, tady to jsem si uvolnil. Tak a jdeme, jdeme dovnitř a já už na to mrdám, ty píču, já už na to fakt mrdám. OK, tady budeme začínat příští epizodu, protože jak říkám, tyhle, tady to bude na parkour, tady to bude na parkour. Nádhera, nádhera, vynikající. OK, co pak udělá tohleto? Otevřely se tyhle dveře. A tohle taky. A co pak máme tady? Dupr! To ne, to ne. No počka, tady je to, co jsem... Ty vole, dopí! Hej vole, já musím skončit. Já fakt musím skončit, protože jestli neskončím, tak se zabiju. Počkat, ale já jsem... Jo, to je tady. Tak, super. Jak říkám, já končím. Tady otevřu ty dveře. Doufám, že nebude žádná animace. A... Dobrý. Jo, jako na jednu stranu fakt se mi chce pokračovat, ale na druhou stranu fakt jako cítím, že už to nemá cenu, protože ten můj komentář stojí za píču. Protože jsem fakt frustrovaný. Ale... Cítím, že tady, že tady bude něco velkýho. Že tady zase bude určitě rozvojka nějaká, ty vole, já už na to fakt seru. Já už na to fakt seru, ne, já už mám přes hodinu a... Tak, ještě tohle. To si děláš srandu. To si... Tady jsem... Jo? Že bych to zvládl? Zvládnu. Super. Tak. A tady bude určitě souboj, nebo ne? Vypadá to tak. Moment, já se teda kouknu radši. Jo, vypadá to tak. A jak říkám... Já už nemám sílu pokračovat, takže omlouvám se, že se to zvrtlo zase v takhle skurvený hledání cesty a způsobu, jak pokračovat dál, ale bohužel tahle hra je prostě taková. Omlouvám se za to, omlouvám se, že jsem takový lempl, ale je to tak, ne vždycky, ne... Co to tam kurva je? No, já to radši ani nechci vědět. Ale říkám, omlouvám se, prostě zvrtlo se to v takovejhle masakr a
Doufám, že příští epizoda bude zase lepší. Takže díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili. Budu moc rád za palec nahoru, odběr, komentář, like, subscribe, sdílení a všechno tady to, čím mi vyjádříte podporu. Takže díky moc, mějte se a u další epizody snad už s větším nadšením, ale zkuste si to sami, zkuste si, jak to může být frustrující a zkuste si mít nadšený komentář, když já vím, jo, tak třeba, tak to nehraj ty debile, někteří teďko můžou namítnout, ale co pak jsem věděl, že to bude takhle skurvený do prdele, ale omlouvám se za to a u příští epizody servus.